tady jsou Blovice. Přátelé, já vás zdravím. Vzhledem k tomu, že jsem se rozhodl hubnout, jo, tak jsem vyrazil na kolíčko. Tady máte jasný důkaz, nejsem tady nikde taxíkem, i když nebyl by to špatný nápad, protože už nemůžu. Slíbil jsem si, že pojedu někam hezky do Dály. Jo, teďka nedávno jsem byl v Nepomuku. Bylo to hustý. Byl to strašně krásný, uklidňující pocit. Jo. Tak jsem řekl, že si ho zopakuju. Je asi po půl třetí odpoledne. Řekl jsem si, že vyrazím do vesničky, kde jsem vyrůstal, na kole. Ty vole. Pojedu do Čižic, ještě se vám ozvu. Jedu z kopce, i do kopce, ale hlavně z kopce jedu po státovce. Takže děti zlatý, zatím čau. Zdravíčko lidi. Tak jsem si udělal takovou menší piknik pauzu. No, teď mi spadla taška, super. Slunko svítí. Je to nádhera, nádherný pocit, ale ještě lepší bude, až pojedu z kopce dolů. Člověk by nevěřil, kolik je na světě kopců, kámo. To je hrozný. Je hrozný. Ještě se vám ozvu, teď pojedu do Netunic. Tam je krásný kostel. Na ten se kouknu a pojedu zpátky. Hele, auto, sakra. No právě. Vole, mohl mi vzít sebou, viď? Nějakej týpek v autě, no, nevadí. Z kopce, jedeme po státovce. Hey! Tady vidíte atleta, který na to má vybavení, jede v neoprenu, řídítka má jako kozí rohy a je hubený jako debil. Tady vidíte mý kolo, který je starý, přestříkaný na černo. Vidíte tu trosku, která nemůže ani dejchat, protože moc kouří. A pouštím si tady muziku, abych se zabavil. Kámo, než jsem dojel, tak Čižice zrušili. Normálně Čižice tu už nejsou, normálně zrušili Čižice, než jsem přijel. Hahaha, dělám si prdel. Já jsem to zvládnul. Dojel jsem do Čižic. Počkej, běží to, aby jsem si zaznamenal tohle. To je událost světa. Zdravím z lesa v nějakým borku, doteď nevím jakým. Jedu domů a udělal jsem si pauzičku na svačinku. Tady jezdí auta. Teda auta, no, teď jela ze mnou motorka. Poslouchám Káju Božskýho. Chci domů. Ale byl to hezký výlet. Teď mě čeká cesta, víte kam? Na státovku. Pojedu z kopce po státovce. Přátelé, je to přesně, nevím kolik hodin, no to je dobrý, no. Prostě jsou to nějak, je to nějaký čas, co jsem vyjel z Čižic, no, teď mě můžete vidět, protože je světlo. A řeknu to takhle,
neobstál jsem svoji cestu. Z jednoho skurvenýho důvodu, teda nechci být prostej, kvůli blbýmu, jednomu blbýmu důvodu, jo. Tále vám takhle našteluju, tam jsem měl v plánu jet, to jsou totiž nezvěstice, jo. Já si jedu z kopečka, z kopce po státovce. Najednou, že slabý kopeček, jak já to přepnu na jedničku, abych nemusel tudy kašlapat. Jsem to přepnul, ale ono to šlo stuha furt. Takže se najednou kouknu a ona byla píchlá guma. Takže pro mě jede Vladinka. A nejvíc mi sere, že jsem to nedojel. No jo, no, ty vole. A víte, co je nejhorší? Protože jako vy asi víte, jaký máme auto z filmu Ta naše vesnička česká. Máme 120. Aha. Jak já do prdele dám to kolo do toho auta, to teda fakt nevím. Ty vole. No já se vám ještě ozvu, no, až budu s Vladěnkou v tom, v autě. Sere mi to tam. Já jí volám a ona, kde pasy? Já říkám, no v prdeli, ty vole, stojím tady, vole, čekám na ní. A ona, že už je, jako, že se osprchovala, že už se chce jít koukat na nějakou ordinaci, nebo co dávají, nevím. Takže se šla oblíct a jede, no, jede pro mě, ty vole. Kéž bych jednou byla celá bílá, jak ta java 250, samý chrom a jinak celá bílá. Žádné srdce, jen dvě kola vířící, žádné zklamání. Žádná láska, jenom silnic čáří.